Ahoj Spartani, vítejte u druhého dílu rekapitulace. Poslední víkend se z pohledu Spartana moc nepovedl. Naše Ačko v sobotu jen remizovalo na Bohemce 1-1 a v dalším derby v neděli naše Bčko dokonce prohrálo. Nálada nic moc. Někdo by si řekl, že by bylo možná lepší natáčení tohoto pseudozábavného pořadu raději odložit, no ale my přece nesídíme v západních Strašnicích. A tak natáčíme. Někteří z vás nám po prvním díle psali, že se to nedá poslouchat. A tím to mysleli samozřejmě tento pořad. Ano, reagovali jsme na to a pořídili jsme si tento skvělý nový mikrofon, který můžete vidět na mě. Ano, byl levný. A ještě byl v akci. A i tak ho málo kdo chtěl, protože byl skladem. Ale to nevadí, jak vidíte, funguje bezvadně. A můžeme to hned vyzkoušet na velmi exkluzivní zprávě, kterou se našim novinám podařilo vypátrat. Je to věc, kterou před vámi vedení Sparty dlouhodobě tají a až to uslyšíte, uvidíte proč. No tak to je bomba, co? A tak jste si to doufám užili i s novým mikrofonem. Pro ty z vás, kteří tím, že se to nedá poslouchat, reagovali na obsahovou kvalitu tohoto pořadu, máme taky zprávu. Ano, laťka tohoto pořadu se nebude dále zvyšovat. Bude pořád tak hezky, příjemně, nízko. Nebo možná ještě tu laťku snížíme. Přeci jen, kdo má pořád vymýšlet nějaký kvalitní obsah. A tímto bych se s vámi, náročnými posluchači, chtěl tímto také rozloučit. Pravděpodobně se vidíme naposledy. A když je řeč o nízko nastavených laťkách, pojďme se podívat do zahraničí. Například majitel klubu FCSB si dokáže svoje nové posily zhodnotit již během prvních 60 minut přípravného zápasu a je mu jasné, že toho hráče po druhé už vidět nechce. To se bohužel stalo našemu reprezentovi Zdeňku Ondráškovi, který musel po druhém zápase pakovat kufry a klubu dohrál. Takhle jednoduše to jde. A nyní dobré zprávy. Sparta bude v příštím ročníku hrát základní skupinu Evropské ligy. To všichni víme. Je to určitě úspěch, však taky za poslední roky se evropských pohárů tolik na Letné nehrálo. Někteří z nás možná pomýšleli o ještě jednu příčku výše, to znamená sněli o lize mistrů. Ta se bohužel ukázala jako nezdolatelná příčka pro nás v letošním ročníku. Nicméně ligu mistrů si letos nezahraje žádný český klub, jak jistě víme. Navíc my už máme základní skupinu Evropské ligy jistou a jinde o ní musí ještě bojovat. V tomto kontextu můžete na internetu nebo i ve svém okolí vidět velkou řadu apelů, že koeficient je společný. Měli bychom fandit všem českým klubům. Je to pravda? Ano, Sparta určitě profituje i z toho, když se dalším klubům v Evropě daří. Pojďme si to přiznat. Já jsem taky Spartan. Ale někdy prostě fandím klubu, ke kterému žádný vztah nemám. Třeba i teď. Tak doufejme, že Legie Varšava postoupí do základní skupiny Evropské ligy. A třeba se s nimi taky potkáme v jedné skupině. Nyní ještě čas na reportáž. Minule se nám neúplně výstup Honzy Šťastného povedl. No dobře, bylo to fiasko. A i díky tomu Honza tentokrát odpočívá. Nám přislíbil reportáž Víč Tudlar, kterého můžete znát z našich podcastů, pokud jste pravidelnými posluchači. Víťa, a tím se netají, je velkým fanouškem Pavla Vrby a tak doma taky začal pěstovat tyto stromy, jak můžete vidět na této fotografii. Ano, Vrba to úplně není, ale to Víťovi nemusíme říkat. Víťa opravdu chová k trenerovi vřelý vztah, a další fotky asi už nebudeme ukazovat. Nicméně Vítě je taky mládežnický trenér a proto si připravil, jak nám sliboval, i reportáž tréninkového centra na Strahově, jak trénuje spartanská mládež. Minule Honza netrefil úplně zemi, to doufejme se tentokrát nestane. Tak pojďme na to. Víťo, co to je? Ty jsi tentokrát netrefil kontinent nebo co? Nebo nám chceš ukázat, že jsi na dovolené?
Já bych vám teď rád něco řekl, ale příště nashledanou. Dobrý.